kdybych se neprosadil, jsem chtěl dělat takový jazzový projekt. A... to nevyšlo, tak hostuji s pražskými muzikanty, protože platí dobré peníze. Použijit rodinu, takže díky. Díky, díky. Oni jsme obsadili na bromovské kytaře, což je nachodský výběžek, 16. místo. Díky. Díky. Takže díky. Oni jsem byl 16. a přesto díky. Toto je vlastně nová disciplína. Běh s kytárou, jak je biatlon, tak tohleto. Tohleto je co teda vlastně? Já bych vám chtěl poděkovat, hlavně to je... Kdo si to vůbec hodí olympiádě? Ne, tak jako třetí místo, díky a... Máš nějaký pocity z toho třeba, jako jak se ti to povedlo? Mám pocit, že v tom světovém poháru jsem byl první, takže díky. A no, loni se mi to nepovedlo, to jsem byl 24. No, to je taky slušný, ale... No, ale tak jako já bych chtěl hlavně za ten výkon poděkovat servismenům na mých lyží, díky. A... Já bych chtěl jako spíš, díky. Jestli tady nemáš pro zdejší osazenstvo nějaký jako speciální vzkaz? Mám pro zdejší osazenstvo speciální vzkaz, když je hodně sněhu, běhejte i v nížinách, díky.